prázdnin přeje motoristickým akcím a vůně benzínu ovládla také obec Rimice, kde v loňském roce po 30 letech obnovili tradici s názvem Rimický trouhelník. Stejně jako v loňském roce se i letos těší hojné účasti návštěvníků i závodníků. Kolikže jich letos odstartuje a kolikátý, že je to vlastně ročník? Tak je to 12. ročník, když počítáme ty historické ročníky, které se jezdily v 80. letech, těch bylo 10. A loňský ročník byl první obnovený, letos teda v akci pokračujeme. Kdo vymyslel tady to obnovení tradice? Byla to rodina Jedničková, která vlastně si vzpomněla na to, že uplynulo 30 let od toho, kdy se jel naposledy ten Rimický trouhelník, tak loni jsme zkusili obnovit tento ročník a ujelo se to tak, že prostě byl velký ohlas na to, aby se to pokračovalo i v letošním roce, tak jsme uspořádali letošní ročník. Vidíme tady obrovský zájem nejenom veřejnosti, ale asi i závodníků. Víme, kolik jich dnes odstartuje? Závodníků je zhruba o 10 víc jak loni, je jich 38, dokonce je tady polský závodník, takže má to velký ohlas. Jaké motokáry mohou návštěvníci dneska vidět? Tak od nejmenších, co jsou mají 50 kubických centimetrů, 60 kubických centimetrů, 125 KZ, co jsou nejsilnější, a pak jsou tady k historici a veteráni. Většinou převádá motory ČZ 125/516 a je tady jeden zástupce ze zahraničí, z Polska. Ty KZ nejrychlejší jedou až 140 km za hodinu. A jak dlouhý je Rimický trouhelník a kolikrát ho vlastně musí závodník objet? Je to na 8 minut, takže záleží, jak rychle pojede, tak to objede. A když to měřili, mám ten dojem 450 metrů. Rimický motovíkend byl završen výstavou veteránů, která byla malinko poznamenaná počasím. I přesto se ale do Rimic několik desítek veteránů sjelo. Co je na dnešní výstavě veteránů k vidění? Takže na dnešní výstavě veteránů je k vidění motocykly a automobily historické. Kolik jich dorazilo? Tak podle počtu, když se díváme, tak jich dorazilo tak kolem 20. A motocyklů, všecko záleží na počasí a dorazilo jich takových, máme jich tady 10 momentálně. Všecko je podle počasí. Co nejzajímavějšího, jaký nejzajímavější exemplář je tady? No, nejzajímavější exempláře tady máme samozřejmě automobily, máme tady nějaké Ameriky, jak tak sledují, a hlavně československé vyrobené vozy značky Škoda. Obrovské účasti se potom těšil sraz veteránů, který v Holešově uspořádalo městské kulturní středisko ve spolupráci s Honest Veterán Car klubem. Jak hodnotíte letošní ročník srazu veteránů? Je to úplně vynikající, sice ta příprava byla trošku delší, protože jsme chtěli všechno vychytat do poslední nitky, jak se říká. Máme tady víc vozidel, jak bylo loni. Počasí sice loňské bylo trošku lepší, ale nevadí to, trošku to pokropilo tu cestu, takže se neprášilo, jak se říká lidově, za kočárem. Jaké zajímavé kusy tady můžeme dnes vidět? No, zrovna tento Škoda Superb, který se vyrobilo málo kusů a je to vlastně největší škodovka předválečná a po ní je pomenovaná nová škodovka Superb, která se vyrábí v dnešní době. Co si můžeme říct o tomto krásném unikátním vozidle? Je to Škoda Superb z roku 1937. Je to renovované auto před 4 lety u pana Štěpána v Olomouci a je to řadový šestiválec s objemem, s obsahem 2,9. Máme tady okrašlovací spolek z Luhačovic, takže měli jedno vystoupení, za chvíli bude druhé vystoupení okrašlovacího spolku a máme tady taky pana Františka Procházku a ti nám vlastně udělají vzpomínku na Louise Armstronga. Thank you.
Součástí setkání veteránů potom byla také výstava historických kočárků, kterých dorazilo 15 a přijeli až ze severní Moravy. Jsou tady kočárky z roku 1890 až po rok 1980. My jsme tady přijeli ze severní Moravy, od Ostravy a přijeli jsme tady s nejstaršíma kočárkama. My vlastně s manželem renovujeme kočárky, takže jsou pojízdné, takže si můžeme dovolit s nima i někde vyjet a ukázat to lidem. Samozřejmě k tomu patří to dobové oblečení a všechno, co k tomu patří. Hello, daddy. This is Louie, daddy. I know where you back, where you belong. You're looking swell, daddy. I get in, daddy. Still growing, still open, yes, you go and stay.